zabíráš na konci skoro. No, je nerovně, vole. No, jednička jedou, však to tam má, ale potřebuje nahoru, vole. Už to má trojku. A už se aj přikrčil. Já mu řeknu, že se mu dá skrčit. A je pičo, teď to neobrzdí, vole, napalit do auta. A bude ti podat rovně. Zde jsme jak vyzory. Jo, to je tam peč, vole. Není tam někdo na motorce. Ne, to jsou nějaký děcka, vole. To je to nalevo. Není rok, víte cigáro. Nalevo, dole. To vypadá, vole, jak, nevím co. Jak minibajka to vypadá, vole, ale to mají traky, vole. Ty pičo. Já jsem vzal stechlo, vole, to bych měl startovat. Tam má jedničku, vole, nejde mu to tam to, přes nemá ten drží spojku, vole, start. Co si bereš ty? Čo, vůbec nic neslyším. Až teď. Jede na neutra. To tlačí oči mám, vole. A dopadne jak Kuba, vole, ne? Nebo Silva, vole, dopadne jak Silva, vole. Nebo právě. Co? Já to na sprinty nikdy nespoň. No, já vím, ale postavil jsi to na zadek, vole. Moc. Blázen, vole, blázen. To se stává i těm nejlepším. Vole, 50 metrový. Jak se mu to mlží, vole.